Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 2, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Řekněte, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Podíváme se na první dvojici 1 plus 9, 10 plus 90, podíváme se na číselnou osu a tam si vysvětlíme, jak to spolu souvisí. Takže první příklad 1, 1, tak 1 plus 9. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Plus devět rovná se tak, tady deset. Druhý příklad byl deset, deset, čili jedna desítka plus devět desítek plus devadesát jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět plus devět desítek, devadesát rovná se, rovná se sto. Tak a když se na ty příklady podíváme, tak vidíme i hned, jak spolu souvisejí jedna plus 9 rovná se 10. To tady objevíme také jedna. Desítka plus 9 desítek rovná se 10 desítek. 10 plus 90 rovná se 100. Takže se vrátíme zátky a budeme počítat. 1 plus 9 rovná se 10. 10 plus 9, 90 rovná se 100. Takže když náhodou nevíte rychle z hlavy, kolik je. 30 plus 60. Pomůžete si tím lehčím příkladem. 3 desítky plus 6 desítek. 3 plus 6 rovná se 9. A potom to využijete při výpočtu. 30 plus 60 rovná se 90. Tak, na číselné use i tady na těch dvojicích jsme si ukázali, jak to vypočítáte a doufám, že jste pochopili, jak spolu dvojice příkladů pod sebou souvisí.